dva, raz dva. Začíná další sound systém od mikrofonu Zdraví Miloš Hroch. Nejsem tu sám, jako vždycky, a to je dobře. Je tu se mnou taky Míša Peštová. Dobrý večer. A Karel Veselý. Ahoj. Dneska se v sound systému budeme zabývat takovým jako tématem, který podle mě se bude linout celým podcastem. To je nějaká jako udržitelnost, nějaká budoucnost, nějaká naděje. Čím se budeme zabývat? Novou desku vydala islandská zpěvačka Björk, která si zaslouží rozhodně pozornost. Vlastně taková, je to taková ta jedna z posledních velkých hvězd alternativní scény, která zasáhne, nebo zasáhla s tou deskou jakoby všechny média. A dva z nás oni psali nakonec. Jo? Vlastně Míša taky trošku. Jenom trošičku. Ale Takže asi no. vlastně tři ze čtyř členů sam systému oni psali. Tím teda zdravíme je ještě Jirku Špičáka, který tady s námi dneska bohužel není. Tak se těšil, až onemocněl. On bude tady přítomen pouze v prostřednictvím citací z jeho textu. pro v astrální rovině. Je to tak, no, samozřejmě. Omniprezentní prostě entita. A pak se budeme bavit o uh, současném vývoji na uh, globální hudební scéně, kterou dost ovlivňuje současná energetická situace, protože v poslední době se pár um, muzikantů a muzikantek rozhodlo uh, nejet na turné kvůli cenám, uh, který by za to turné zaplatili že už to prostě pro ně není úplně jako jo, nějakým... Smysluplné. A smysluplný, že to nedává ekonomický smysl a zároveň to má pořád jako i ty aspekty zase environmentální a další, ale tomu se budeme věnovat za chvíli. Tady jako na, jako na úvod, jako vždycky přichází oblíbená prostě podrubrika, co jsme poslouchali, co jsme viděli. Tak co vás kromě té desky, jako běrk samozřejmě, která zasáhla nás všechny, zaujalo nebo byli jste na nějakém dobrém koncertu? <těk> musíme ještě, ještě než začneme bavit obě a koncerty, tak musíme říct, že tenhle podcast vzniká díky podpoře vás, posluchačů a posluchaček, a bez vás by Alarm nemohl dělat tyhle podcasty. Dělá jich spoustu, všechny jsou skvělí a doufám, že je máte rádi. A jestli je máte rádi, tak je podpořte. Na, na, na webu najdete uh, stránku Darujme kde je přesně pokyny, jak to udělat. <těk> No a teďka co ty koncerty? No. Co, Karle, začneš? No začnu, ale já jsem byl, já jsem byl vlastně teďka o víkendu na Wolfs in of Room, uh, Black Metalový kapel, jako byl jsem si tričko. Kadidlo bylo? A kadidlo bylo, ale musím říct, že mě to moc nebavilo, že už mám pocit, že to takový maličko vyčpěl. Já jsem se pak díval, že ty nejslavnější desky jsou 2007, 2008 a tak to už je fakt dávno, takže trošku z, jako z nostalgie jsem tam vlastně šel. No. Ale já mám rád že ty synťákový ambientní desky teda. Tak to tam to tam, to tam, ne, to tam nezaznělo teda. No. <laughs> Ku podivu. Co ty, Míšo, byla jsi někde? Já jsem se jela do Berlína podívat na Angel Olsen, tak wow. jsem byla, nejdřív jsem se toho fakt dost bála, že jako se takhle vydám prostě na tady svoji velmi oblíbenou umělkyně a že to bude hrozný, protože se to přestane. ale bylo to fantastický naprosto. Jakože vystupovala prostě celou velkou kapelu, bylo jich tam asi šest na tom pódiu a fakt úplně jako nejintenzivnější zážitky mám z těch velkých orchestrálních synťákových tracků z desky All Mirrors, to bylo fakt fantastický. Předskakovala i Tom Berlin, která je úplně super písničkářka, doporučuji taky proskoumat pro vše posluchače. Hmm. A co ty, Miloš, vlastně kde? Ty jsi byl na Unsoundu, je to tak? Jo, je to tak. No. Já jsem strávil pět dní na Unsoundu, což je festival experimentální hudby v Krakově. Festival, který vlastně z takový jako DIY podoby, jako low costový, vyrostl v něco jako fakt obřího, co, co, má, jako něco, co má velkou jako podporu že, jako kulturních institucí a samo to vyrostlo teda hmm. jako kulturní instituci. Je to plný, jako vlastně na co si vzpomenete, co nějak jako proletělo takzvaně západním tiskem, tak se tam vlastně objevilo všechny ty jako aktuální, aktuální věci tam byly. Myslím si, že ansound má i takovou pověst, jako že určuje trendy, propojuje lidi v rámci takových jako commissioned projektů, hmm. kdy jako spojí třeba umělce, umělky, některý by se jinak nepotkali a v rámci těch jejich performance třeba vzniknou, vzniknou desky, jako se to stalo třeba z loňského vystoupení polský skladatelky Antoniny Novacké s ambientní skladatelkou Sofí Birš, což vyšlo teďka vlastně ta hmm. deska v, ve spolupráci polského labelu Mondoj a právě Unsoundu, to je skvělá věc. No a já nevím, no, zažil jsem toho... Jako jednu to, věc, řekni jednu věc. To právě, no jasně, nejde. jako no, úplně to nejde, protože tam se chodilo prostě ze stage na stage. Každý den jsem viděl fakt jako pět až osm věcí, které by mě stačily jako samostatný a vystačil bych si s tím na třeba dva týdny. Jo, mm -hmm. jako, mm -hmm. uh, když si vzpomenu na pár věcí, tak je to určitě Slickback, DJ spojený s labelem Niege, Niege který vystupoval s chlápkem, který, nebo s osobou, která dělá vizuály, taky třeba Ifexovi Twinovi, Weirdcore, bylo to naprosto hmm. jako, jako naprosto tvrdý, skvělý a je tam vidět šílený posun jako, jako Slickbacka samotného. Uh, a potom bych uh, doporučil třeba polskou skladatelku Resinu, takovou jakoby postminimalistickou, dronovou skladatelku, která se spojila s pařížským producentem Aho Sanem, který vydal skvělou desku na subtextu Loni nebo předloni Simulakra, taky to dost jako rezonovalo a hráli v krakovský filharmonii, prostě ona tam jako hrála na čelo a později jako zasedla k takovým monstrozním varhanům a bylo to celý jako prostě velký, zajímavý 700 bliss taky skvělá mm -hmm. věc na živo. Tak ty budou brzy, ta bude brzy teďka v Praze, ne? Murmadr. Murmader. Jo. To Jako je, mohl bych o tom mluvit jako hrozně dlouho a nechci vás úplně unavovat tím, ale jako, jako pokud člověk chce vědět na jeden festival v Evropě, tak bych řekl, že Unsound je to místo. Hmm, okay. Co jste četli zajímavého? Nějaké knížky o hudbě, něco, co vás zaujalo? Já teda moc nečtu. Já čtu akorát jakoby přípravy na články, takže já jenom jsem poslouchala prostě nějaký, nějaký desky, takže já s čtením desky, to je nemůžu, dobře. nemůžu přispět. Mně přišla skvělá nová Shy Girl, tam ta se mi líbila hodně. To tam hrála taky. Hmm. Uh, no, to je skvělý. Souhlas, to jsem mám taky mezi těma deskama, Vyš? co jsem chtěla zmínit. No. ta výborný. Pak se mi líbila nová deska Flohio, to je taky super. Always vydali mm -hmm. novou disku, desku. Jakože mně přišlo vlastně, že za tu dobu, co jsme se neviděli, že toho vyšlo fakt strašně moc, strašně moc dobrých věcí, no. Hmm, jako skončilo takový to prázdninový bez větří a... Jo, jsme tady marně hledali, o no. se to, bavili, se to Ale já mám zásadní disku, uh, otázku na tebe, Karle. <clears throat> Jak se ti líbila nová deska Taylor Swift? Uh, no, uh, já jsem dal takový jako turbo, recen, turbo recenzi. Jo? Přes víkend jsem to napsal. Dneska to vyšlo na aktuálně. Je, že já jsem to nečetla, pro mě. A to vyšlo ještě. fakt teďka, jakoby, jak, jsme, jak si přijížděla psem, takže Aha, to tak. jsem nemohla ani číst. A nepřijde mi to tak dobrý, jako ty předchozí dvě uh, maličko mě to mě nudí ta produkce toho Jacka Adnerofa, která mi přijde. Že už je to už je fakt jedna, jedno brdo, dokola to stejný a jakkoliv třeba seri Swift jako říká zajímavé věci a zpívá o, o nějakých jakoby, úzkostech a sebenávistě a tady ve těchto věcech a do toho, když vám pustí ty svoje samohrajky 80 <těk> tak <těk> mi to tam prostě nějak jako ne, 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 neleze, no. Ale jako vlastně uh, folklor mi taky jako najel po nějaký době až tak tak třeba nakonec budu se tu svoji recenzi jako ještě přepsat, nebo nevím, zpětně. Jo, tak Pitchfork to taky dělá, že zpětně, že jo, jo, jo. prostě desky. Lana Del Rey podle mě první dostá pět a půl bodu a pak to zvedli za deset let na devět, že jo. A tohle se mi právě stalo s tím folklorem, že jo. Já jsem napsal takovou, jako taky rychlo takovou recenzi, že to jako stojí za a pak se mi to nějak jako rozležilo v hlavě a byla to moje oblíbená deska 2020, no, tak... Já jsem ten vývoj vlastně měla s dost podobný, že nejde hmm. že jako fuj, to je prostě strašně sterilní a pak jenom, jak jsem byla úplně úzkostná a taková bolová, tak úplně mi to strašně <laughs> jako hladilo, že to nic neruší, takže jo, no. Budíme tak si to toho Taylor taky, no. Já jsem teda hodně ocenila ten, ten duet, nebo prostě jako feat s Lanou Del Rey. No ty tam skoro jako není slyšet. Není, ná... no, ale prostě dává tomu tak jako vibe, že je jo, to jako jo. jiný, no. Nejlepší track z desky vlastně.

City Park, které myslím, že zase jako posunuli svoji laťkovu něco vejš. A kdyby to ještě možná bylo potrošku další, jakože je tam skvělý feed Sanity co což je podle mě jakoby velká věc, že, mm -hmm. že jako prostě tady ten prunítil ledovou světů se provedl a je to je to super. Doporučuji. Air Force vám prezident, stojím proti všem sem jak dizident. 5 8 i hlava rezident, řídím ten crowd jak dirigent. Chci dělat to, co umím, nejlíp, a je toho mnohem víc, než ví. Chci dělat to, co umím, nejlíp, tak to něco, No co ty? No já nevím, no já jsem to zase poslouchal jako tolik, že, že prostě... Že je těžký skoro z toho vybírat, ale psal jsem recenzi, recenzi na novou desku U Pan Records, což je taková jako největší značka podle mě v současnosti na té experimentální scéně, která má jako přesahy, že jo. Vy, vychází tam třeba Marina Erlop a, a, a tak dál. Mm -hmm. Ta deska se jmenuje Hate, nebo spíš pochází od projektu jménem Hate a ta deska se jmenuje X-Wheel. Je, mm -hmm. je to takový jako italský milánský producent, který provozuje label Haunter Records, který dělají takový jako digitální okultismus, jo, jakože taková postklubová hudba, ale zároveň pohanství a takový jako okult jako okult atmosféra a je to, ta deska kombinuje prostě hodně, jako hodně dekonstruovaný beaty s normálně jako s akustickým nástrojem a hodně velkou roli tam hraje třeba kytara a vlastně ten kontrast je hodně zajímavý a je to něco, co se na tom panu děje docela jako často jako u desek třeba R-teater a tak dál, která tam právě taky vychází jak se to jmenuje ta deska, jak se to píše? Hate, jako nenávist? nebo Ne, H-E-I-T-H A a je, je jako a na Bici tam hraje třeba uh, bubeník s římský, takový jako progrok, esoterický zoo a uh, je, to, je to fakt jako Uh, je to hodně taková těkavá deska, která prostě přeskakuje mezi, já nevím, jako tady nějakým jako high-tech beatem do stoner roku a na začátku to nedává moc vlastně vůbec smysl a pak se do toho člověk dostane, že tam jako cítíš nějaký jako opakující se motivy a mě to jako dost, dost zaujalo. já se teda zmíním, když jsem se ptal na ty knihy, tak ptal jsem se, abych mohl sám potom flexit. Pojď do toho, za si, čekáme na to. ne, já jsem, jsem včera, včera jsem konečně si koupil úplně čerstvě vydanou knížku amerického publicisty Joe Coscarelliho, který píše pro New York Times. Tak momentálně takový ten nejvíc jako nejvyšší pozice hudební publicistiky, jako, jako, může mít možná člověk naší země kouly, hudební redaktor New York Times. A ten napsal knížku Rap Capital, která je v Atlantě, v dějinách hmm. atlantského rapu mm -hmm. a pozbíral strašně moc rozhovorů. Je to hrozně dlouhý, je to hrozně zavrubný a začal jsem to provat, tak těším se na to, až a jak to je toho dlouhý? ponořím. Nekonečně. To má <laughs> to těži těži 500 stránek, no. 800. Jako fakt? Já to mám v e epabu, takže... <laughs> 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 takže se ještě nedoskroloval prostě <laughs> na konec. <laughs> wow. <laughs> je, to, je to hodně dlouhý, jakože těch rozhovorů tam jako byly stovky a tak. A dlouho to psal a tak jsem právě, těším se, že proniknu do to hlouběji ty knížky. Aha, aha. Rap Capital. Já teda k tomu přihodím to, že na Unsoundu jsem si pořídil knížku od hudebního publicisty a taky producenta Deforesta Brown Jr., který vystupuje pod přezdívkou Speaker Music a napsal knižku Assembling Black Counter Culture, která jako ukazuje, jak prostě bílí Evropané ukradli techno, techno lidem prostě z Detroitu a z Chicaga, a jak se jako v postupně tou europeanizací prostě to techno vybělilo a odtrhlo úplně od kořenů. Má taky takovou iniciativu Make Techno Black Again. Měl tam přednášku na Ant soundu, bylo to něco tak neuvěřitelně jako radikálního a nikdy jsem necítil jako něco tak intenzivně jako bílou vinu jako právě během té přednášky. Jako bylo to hodně takový jako performativní a on, tam má, on má takový ten argument, jako že techno nevymysleli kraftwerk, ale techno je prostě hudba černých těl prostě jako, a hudba otroků. Jo? Jakože já prostě chodil mezi lidma a předváděl ten rytmus a ukazoval, 160 BPM a, já nevím co. A, jako, a ta, knížka, ta, knížka, je jako akademicky psaná, protože to podle mě pochází z jeho nějaký dizertace, ale něco tak jako, jako brutálně vyrešerošovanýho jsem už dlouho neviděl, včetně nějakých jako historií, demografií prostě Detroitu, Chicaga hmm. a, a tak dále. No. A ještě jednou, jak se to jmenuje? Assembling Black Counterculture. Oh, okay. On tam má ten argument, že protože je ta knížka kontrakultura od Teodora Rouseka, která vlastně počítala s hippies, s bítníkama a tak dál, ale ani tady v tomhle v těch koncem 60. let, kdy prostě stílilo lidskoprávní hnutí jako, jako afroameričané, černý panteři a tak dál, tak on do tý, do toho konceptu té kontrakultury vlastně uh, afroameričany vůbec mm, se zahrnul, mm, takže mm, on se mm. vyrovnává s tímhle, s ukradením techna a tak dál a měl takovej a, a, hodně jako kritizovali třeba jako celou hudební scénu a mluvil jako, že hudební scéna, taneční hudební scéna je prostě založená na stealing, uh, drug dealing a lunasy. takže jsem si docela Souloz. Souloz. Když, když jsi mluvil o tom, že to bylo radikální, tak co tím přesně myslíš? Co si potívám představit? Uh, jako jak myslíš radikální? No, ty si to zmiňoval tohle slovo, když si popisoval jo, tu performance, tak v čem ti přišla a pak jsi mluvil o té bílé vině a mě by zajímalo, no v čem si cítil tu radikalitu. No, no, tak já jsem třeba nikdy neviděl, jako, že by úplně lidi při přednáškách nebo představování knížek jako že by to byly performativní přednášky, mm -hmm. které jako zapojují lidi a adresujou ty lidi jako přímo, jo, protože mm -hmm. on jako my jsme se ptali jako a to my, nebo někdo se tam zeptal jako a to jsme my, že ke komu mluvíte, jako mluvíš a, a on jako jo, jasně, to jste vy prostě a my všichni, protože on se na tom celým jako ekosystému tejtý jako taneční tý, scény vlastně jako taky podílel, psal pro Mixmac, Resident Advisor a tak dále, jo, a vlastně mm -hmm. říkal jako, že prostě východiska z toho, we are all going to hell prostě, jo, jako, že celý <laughs> průmysl kolab, kolabuje, prostě hudební publicistika vymírá a, a tak dále. Bylo to takový fakt jako hodně, hodně temný, no. takže tady v tomhle. Rozumím, mě to jo, mě to jenom, já jsem byla fakt strašně zvědavá, protože bych něco tak jako ráda viděla, tak jsem chtěla jenom vědět, co bych si po tím měla představit. A do pekla půjdem určitě všichni, ale nejenom za ukradení techná, ale možná za transování planety a tak dále. Je to plán. tak, no, já si myslím, že on uh, to tak jako zahrnoval všechno do toho. Hmm. No tak tím bychom asi měli možná ukončit tady naší uh, představovací, představovací mm. část a vrhnout se na hlavní téma. Mm. A tím je nová deska Bjerg, která se jmenuje Fossora. Říkám to správně, islandsky. Mm. Ještě a překlad i musíš. Hornice, uh, ale je to novotvar z latiny, že neexistuje vůbec jako v, tohle slovo v mm. feminimum. Šest let trvalo, než Bjerg natočila novou desku. Mám pocit, že to je nejdelší čekání na album od ní. Je to její desáté album. A možná bych začal tím, že Běrek využila toho výročí deset, desátého, desátého alba k tomu, aby tak jako zhrnula svoji kariéru sérii podcastů, ve kterých mluví vždycky jeden díl, jedna deska, probírá všechny svoje staré alba postupně a je to skvělý poslech naprosto. Jmenuje se to Sonic Symbolism, mluví tam ona, mluví tam v rozhovoru s, s, nějakou environmentální filozofkou, pokud se nepletu, je tam muzikolog, jsou tam různí spolupracovníci, kteří s ní na té desce pracovali, ale jako jsou, jsou, ty její vzpomínky a ty její východiska a je to hrozně líp a mě to hrozně baví a vlastně z, ty desky díky tomu proposlouchávám pro znova hmm. a hrozně mi to vlastně jako natýsovalo na tu desku novou a natýzovalo mi to jako velmi dobře, protože ta deska mi teda sedla hodně. Jo, je to takový úvod do, do běrk prostě. Mm -hmm. a já jsem teda slyšela zatím podle mě jenom asi čtyři díly a všechny mi to naprosto fantastický. Hlavně teda ty její vzpomínky, jakoby ty, řeči těch ostatních lidí OK. Jako já to mm -hmm. beru jako prostředek k tomu, aby ona mluvila a popisovala ty věci. A je to fakt super. Hmm. To taky doporučuju. Jako mě to taky hrozně, jako, že, vlastně, myslím si, že to je jedinečný v tom, že jako v takovýhle míře nebyl nikdy udělaný rozhovor s hudebníkem, který by jako fakticky provedl v rámci podcastu celou svoji diskografii. Jo. Tohle je jako úplně jedinečný. A, a, je to hrozně milý, jako takový ty, takovou tu část, jak ona vypráví o tom, jak v roce 94 nebo 95 potkala Briana Ina v sauně, jako seděla v sauně prostě pára sedla dolů, prostě objevil se Brian Eno, položili otázku, že severský, jestli severský státy náhodou si tam není vztah mezi s organizací států a anarchií v, v, melodích a harmoních v té hudbě. Ona řekla, protože měla v obří kocovinu a byla asi po 25. rejvu v kuse, tak řekla, no, asi, asi jo, jako, a pak se, pa, pára šla nahoru, prostě Brian Eno zmizel a tady tohleto to jsem si pustila asi čtyřikrát. Bylo jako neuvěřitelné. Okay. A, a tohoto je vlastně plný, ta deska. No. Je. Ten no, teda ten podcast, pardon. No a co to nový album teda? Já už jsem to teda jako naznačil, že, se, že jsem byl hodně zaseknutý, nebo pořád ještě to vlastně poslouchám, je teďka po těch třech týdnech, kdy to vyšlo. A po nějaký době, ty jo, třeba jako by čtyři, desek dozadu se mi tohle nestalo. Takže vlastně jsem ty desky vždycky nějak jako by povnímal, někdy jsem o tom něco napsal, většinou kladně, ale nikdy jsem se tomu už vlastně nevracel, ale tahle deska mi jako přinutila si ji fakt zamilovat. A podobně jako jsem si zamiloval debit a post a tady ty staré věci, takže mám to rád. A co se ti na tom Karle, na té desce, která se hodně, hodně věnuje nějakému truchlení a, a mm, po smrti matky a návratu domů, tak tak líbí? To jsou hlavní témata, že jo? Tak je tam nějak houby jo, jo, a jejich jakoby nějakou um, udržitelnost, vodolnost v ekosystémech. Co, tě na to, co, to, co, co, na co, na té desce s tebou tak rezonovalo? No asi to... nejvíc, když tady říkáš o tom, že je to deska o nějakých smutných tématech, tak uh, nakonec vlastně ty východiska jsou jako temný, ale jako výsledek je vlastně jako optimistické, nebo pozitivně. Tam nějaká naděje třeba v tom, že prostě když jako všichni celé zemře, tak ty houby tady nakonec přetvoří tu planetu znova k něčemu poživatelnému použ použitelnému pro nějakou další civilizaci, nebo minimálně jako uh, to nebude konec celý, celý země koule když mi odejdeme. Jakože vlastně vždycky je tam vždycky za, za tím temným tématem je nějaký jako optimistický o, nějaká jako naděje nebo nějaký, nějaký východisko, který mě jakoby nenechává nebo posluchače nenechává v té temnotě, i když prostě jako tam mluví o ty svým zemřelým matce, tak vlastně vidí, že jako ona je pokračovatelem té linie rodiny a ta je její dcera, která teďka vlastně odchází z domu a ona se s tím vyrovnává. Mm. A že vlastně jako nikdy jako není konec, že tam vždycky nějaký jako koloběh, že vždycky se jako něco zase jako objeví dalšího, že ta smrt není jako konec a to je jako, jako banální tvrzení, ale, ale jako v něčem je to jako velmi naděje plný a myslím, že to dneska právě po, v kontrastu s tím, jaký, jak zněly ty předchozí dvě alba, které byly hodně o vyrovnávání se s rozvodem a byli vlastně v něčem trošku jako zatížený nějakou jako temnotou a s nějakým jejím jako pokusem jako vykouknout ven na světlo a aniž by se to teda úplně mi přišlo povedlo, speciálně přišly ty poslední desky, tak tady, mi přijde, že, ten, ten tam, tam je slyšet, ať už je to ten gabert a ten, ten 90 jako buchar techno, který se tam zjeví několikrát v podání Indoneský s, s dvojice Gabriel hmm. Morus superanduji a pak jsou tam prostě jako ty flétny neustále taky jako hrozně zvláštní Serpent with Feet, tam má kolik jako refrénů. Je to hrozně jako by deska, která se jako vlastně komplik, komplikovaně uchopuje, ale když se vám to jen nakonec podaří, tak to stojí za to. I am A co ty jsi na to říkala vlastně a mně přijde, že i ty dvě témata jsou prostě hrozně provázané, jako by ta, ta, příroda a i to materství, jako a, a, že, že to, že to, že, to, že to je jako by od sebe nevoddělitelný v podání běrk. Já, která má jako tendenci spíš věci spojovat, než jako... S tím velmi, velmi, souhlasím, protože já mám pocit, že to, jak já tam slyším Běrk, tak je úplně takový to jako archetypální uh, znázornění nějak jako mytologické ženské síly, mm -hmm. která Hlavně teda je reprezentovaná nějakýma kvalitama, jako je prostě vodolnost, uh, být schopný se vyrovnávat s tragédiem a jít hmm. přes ně nějak jako dál, nevzdat to prostě a to jsou jakoby věci, které tam jako hodně slyším. Zároveň mi tam připadá strašně to to, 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 to se mu taky dost rezonovalo, ten odkaz na, jakoby na jak kořeny, tak i to listí. Jakože mě, já vím, že ona se někde vůči té interpretaci jako toho stromu vymezovala, že jí to přišlo moc statický a moc takový jakoby, mm, mm, mm. stojatý, ale já se nemůžu zbavit po tý představy toho, že ona je ten kmen a ta její matka jsou ty kořeny a ty její děti jsou ty listy. Prostě mm, mám mm. takovou nějakou jako vizi z té desky a to mi na tom vlastně hodně, hodně hodně mě tam baví přesně ten ta kontextualizace toho jednoho lidského příběhu, že všechno se všem souvisí, jaký banální, mm. prostě tají věci, ale vlastně mi to přijde, že ten způsob, jakým tyhle ty banality nebo prostě kliše kom komunikuje. Je mm. strašně jako silnej, že se v tom prostě maximalismu i přes ten svůj humor a nějaký vlastně občas třeba ujetiny nebo chyby, nebo jak to říct. prostě mě, to celý, fakt to se mnou jako hodně rezonuje. Mm -hmm. Mám to ráda. Mm -hmm. Co ty, Miloši? Uh, no, jako se mnou to taky re rezonuje, ale já jsem vlastně jako fanoušek jako Volny kory tolik ne, ale třeba Utopia, tu desku, tu desku mám docela dost rád, jo. Jakože jak tam do toho vtáhla ty prostě jako ptačí zpěvy jo, jo. a ty, ty různé melodie, takže na mě to a, a, a ty flétny a všechno. Tak, tak na mě to jako působilo dobře, a ono to jako je v nějakém dialogu, všechny ty desky, že, jo? že ona prostě volně kurát si jakoby sáhla na nějaký emoční dno a snažila se dostat a vyrovnávala se právě s tím rozvodem, s koncem dlouhodobého vztahu. Utopia byla ta její ekofeministická jako prostě utopie a snaha hledat naději, která ta snaha pořád jako pokračuje. Ona si vymyslela ten jakoby imaginární ostrov té utopie. A teďka tady tahle deska ukazuje, jak ona říkala v nějakém rozhovoru, jaký je život tady na tom ostrově. Jo? Jakože, takže takže mně mě to přijde, že to je jako v nějakém té dialogu, to jsem chtěl říct. A jako když jsem slyšel ten první single, tak já jsem se fakt, já jsem jako nevěděl, jestli to je jak, jako, jako nějaká jako komedie úplně, protože ono to... Uh, je takový, že tam je převlečená za houbu, nebo ten chlápek z Gabr Modus Operandy tam je převlečený za houbu, stojí za dj pultem, pouští tam něco. Do toho tam je ta jako dechová sekce prostě s basklarinetama. Což jsem se dočetl později, že její inspirací byla taková ta kantýna band z Hvězdných válek z no Nový naděje, jo. Jako. Četl jsem články teda o tom, jak tady tahle, tahle kapela prostě z Nový naděje inspirovala hudbu já nevím, od 80. let a, a Bjerg teda, teda se zařadila tady do tohohle taky. hudbu nebo klip inspirovali? Ne, hudbu. Hudbu, jakože jako, že prostě to je nějaká jakoby, já nevím, prostě Utopia, Dixieland, prostě já, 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 nevím, já, já nevím, prostě. A a, no, takže jsem nejdřív, ale třeba potom jako ten, ta, ten single Ancestress, tak najednou mě to začalo hrozně zajímat. Přišlo mi to, hmm, to, to, že, že to, že to je jako skvělý a uh, a taky, taky to pořád prostě poslouchám a otevírají se nějaký nový věci, to je jakoby kliše tady tohle říct, ale zrovna uběrk, uběrk je to pravda, je to nabitý různýma referencema uh, a myslím si, že tam prostě ně, něco jako snaha posilovat tu naději v lidech, v posluchačích, v posluchačkách je prostě něco, co je její teďka takový jako, jako projekt, který, který, který vzala jako za svůj a Uh, myslím si, že to tam jako prostě zpívají v jednom z, tom, z těch tracků, jako že naděje je sval, který se musí posilovat. No. Hmm, hmm, hmm. no. mě přijde, že Běrky vlastně pořád i v téhle fázi své kariéry, jako vlastně v třetí dekádě skoro už, hrozně poctivá v tom, jak neustále hledá uh, nějaký nějaké nové cesty. Vlastně jakoby, to člověk má pocit, že vlastně začíná úplně od znova. Jo? Že hmm. znova postaví ten nový tým, znova má nějaké jako, emoce, které předtím jako ne, nespracovávala a je to pořád hrozně zrušující, jako který umělec po 30 letech má pořád takhle skvělé desky. Jako vůbec ne, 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 nejsem nespokojený s tím, kam se běh posunula. Hmm. A přijde mi, že vlastně je to jedna z, jak jsem jako na začátku, že to je jedna z, jak, jako posledních velkých jmén, který, který, vlastně jako rezonují na tou scénou. Hmm. A Vlastně člověk to vidí, jakoby, co se děje dneska v mladém popu, že spousta takových zpěvaček a hudebnic je hodně jako Björk inspirovaná. Hmm. A ona sama zpětně tvrdí, že vlastně poslouchá Rihanu a, a Shaigel a tak. Hmm. A mně se mě se rozněl byl, já jsem to psal ty že tak se budu opakovat, ale rozhovor ty s ní vedla na, na nějaká britská publicistka, na. Radio One a uh, tak jako naznačovala, že je vlastně trošku škoda, že Berkuš jako by vlastně nedělá ten pop a že už to jako ne, nemá ten jako dopad do těch popových žebříčků, jak to bylo v těch 90. letech. A ta Berek se trošku vrazila a řekla, no, že jako její představa popu je trošku jiná než představa popu <laughs> z <ze> zbytku lidstva, <laughs> což <laughs> mi přišlo jako hrozně vtipný. <laughs> a je to tak samozřejmě no. Mm, mm. A, a nedává to poslukočům zadarmo, ale ta odměna je tam jako výrazná. Mm. Mně se, se líbilo vlastně, že i ten... to, že tam do toho teda umístila ten gabr jako super rychlej, super rychlý techno holandský, nebo, ale ono to tam je vždycky spíš v takových jako náznacích, jo, že jo? Ono to tam není úplně... Že by to byl fakticky jako hardcore gebr track, ale je to spíš takový jako, jako dekorace těch tracků mně přijde. A Takže to ukazuje na to, že se pořád orientuje nějak na té scéně, protože ten gebr a nejenom tady s touhle kapelou, nebo s tímhle projektem, jako gebr modus operandi najednou začal být, prostě začal se jakoby revidovat a, a vrátil se v takovém tom jako nekonečným cyklu hmm. jako hmm. populární hmm. hudby a, a tak. No. To bude příště, Islandský reggaeton? To by mohlo být jako docela dobrý. No, ten, nebyl... jako reggaeton reg nejde. <laughs> <laughs> no, jedna písnička tam je vlastně, tam má takový je, no. jako hodně reggaetonový rytmus. Proto, se, hmm. proto to říkám. Ale tak jako u je vlastně nejlepší to, že vlastně nevíš, jakože, hmm. Vždy, disky, je, jakože, to, jako, že co bude další Vždyť z toho s tímhle ona jako vlastně vypouštěl nějaké informace o tom, že to bude jako vlastně trošku jako návrat k té jako devadesátkový klubové scéně. You wish, takzvaně. <laughs> no? Ani náhodou samozřejmě. To, zase taková jako zvláštní, jako avantgardní opera, uh, slash nějaký hmm. jako současná vážná hudba, slash prostě její úplně jako weird pojetí popu. jak říkám, jak mluvíš o tom reggaetonu, že jo? tam jsou takový ty, jako tresilo, ty trojičkový rytmy prostě, který má v Atopos i o, o, jako o vůle, myslím, hmm. v těch trecích a podle mě to je ještě pořád jako takový ten pozůstatek z toho jejich jako kreativního partnerství s Arkou, s venezuelskou hmm. producentkou, která vlastně jeden z těch treků, jeden z těch treků je pozůstatkem jo. toho, co se nevešlo na Utopia, jo, takže ona to jo, tam... ona to předělávala, ne, jakože tam už byla, nebo byla původně myšlená pro Utopii a pak pokýdala jsem. No, no, jo, jo, si Myslím si, že to je Elo track. Hmm. Uh. No, no, no. Teď tady mi třeba zrovna přijde jako vlastně jako nej, taková jako slabší pasáž té druhé druhý třetině, uh, ale pak zase ten konec je úplně fantastický, a ty poslední posledních uh -huh. se objeví ta její dcera, uh -huh. Uh -huh. která ze, má ze pocit, že je vlastně, vlastně že operní, tak to je jako fakt jako a herečka velký, Jako velký vrchol znova. No. Tam je, brečím uh -huh. no, na konci jako velmi. Uh -huh. A, oni se obě, teda taková malá filmová odbočka, tak obě dvě se objevily ve filmu Roberta Egrese Severan. Jako hmm. Bjerg tam hraje takovou tu, tu vědmu, tu, tu věštkyni, takovou, jako, to, je, to je úplně skvělý. Samu sebe na téhle desce. Nebo teda to mě vlastně nejvíc bavilo na tom filmu, když se tam objevila Běrk asi na 15 sekund. No já ještě možná bych jenom, uh, já jsem se chtěla vrátit k tomu, že mě fakt hrozně baví ten jako číst tyhle ty poslední tři desky dohromady. Hmm. Uh, jakoby hmm. je to nějaká prostě porozvodová, porozvodová trilogie a mě hrozně baví jako číst ty fáze, který má ona na těchto třech částech té cesty prochází, jak prostě v té první úplně ohledává až úplně fakt nepříjemných detailů, prostě tu bolest z toho rozchodu, pak prostě se snaží přesně utéct k nějakým jako jiným věcem, mm -hmm. vytvořit si nějakou vlastní fantazii toho, kde může být jako šťastná mm -hmm. a pak prostě krsty svý kořeny a tu svoji rodinu jako najde ten, to vysvobození, který ale vůbec není jakoby nějakým způsobem lehký nebo šťastný, ale že je to prostě, že to je celý život a to mě vlastně přijde jako hrozně dobrý. Takhle se na to trochu jako dívat, tak to jsem jenom chtěla ještě dodat, co mě na tom no vlastně fascinující. Do, je to, pro mě jsem mě to skočil, o, do, je, do je to vlastně covidový album, že jo, to natáčet během, během covidu, který na Islandu byl podle všeho trošku jako jiný než u nás, že tam, tam vlastně jako lidi pařili spolu a, a dělali večírky minimálně v nějakých uzavřených skupinách. A, a ji to vlastně jako inspirovalo k nějaký jakoby, přemýšlení o tom, jako, co vlastně je ona v kontextu toho místa, jakkoliv tohle vlastně už Berek jako zpracovávala mnohokrát na svých předchozích deskách, že jo? ale tady měla tu šanci nebo tu, tu možnost ještě jako jít hlouběji a zároveň jako ona sama tak jako už jako byla v nějaký jiné mentální fázi, než byla v těch předchozích deskách. A já mám takovou hru teďka hraju, budu to s váma taky hrát, se ptám jako lidí, jak, kterou desku z její diskografie vám to připomíná nejvíc, tady ta Fosora. Že lidi jako asi znají, některé ty starší desky Björk, a, o, já jsem se ptal vždycky, když někoho někde potkám na koncertě, tak to není vybalím, jestli se to vůbec jako dá takhle říct. A já jsem nad tím jako přemýšlel hodně. Mě to, mě to asi nevíc, připomíná Post, teda to je to druhý album, mm -hmm. který mm -hmm. má na Takový sobě... to jakoby, ne, trošku. Nebo, ne? Vlastně tam je úplně všechno. Tam mm -hmm. jsou prostě jako hity, je tam nějaký swing, je tam nějaký jako experimenty s ambientem mm -hmm. a tak. A ty, jakože deska, která je podobně jako vlastně rozstřelená do více jako směrů, ale zároveň působí hrozně jako kompaktně. Hmm. Tak, tak jakože, jakoby, jak na papíře by to tak být nemělo, že na papíře člověk by si přečetl ty, ty různé jakoby, žánry, které tam jsou zastoupený a, a styly. Tak náladu, že, jakoby, jako si, že nebo to je něčím. Divný, no, no, no hmm. ale vlastně jakoby, v konceptu tak působí. Já, já, jsem nějak jako myslel docela... Promiň si ne, ne, to, ne, to uh, předbíhám. Já jsem nějak myslel na homogenik. No, mm -hmm. jako, Já, neboj, já taky. A, uh, a myslím si, že se to, to, to není nic objevného, co budu říkat, protože to zmiňovalo několik recenzí, ale hodně lidí si všímá toho, jak ona intonuje v. Sorrowful Soul a zpívá tam to Emotional mm -hmm, a že to hodně mm -hmm. lidem připomíná, jak zpívala takový to Emotional jo, Landscapes jo. z Homogenix, ten track Yoga, myslím. Jo, jo. Jo, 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 jo. A vlastně jo. v některých, v tom, jak je to přetažený úplně, tak mně přijde, že ten Homogenic byl ještě jako mnohem víc přetažený, kdy ona najednou po úspěchu debitu a post si jako mohla dovolit najednou teda experimentovat víc s tou vážnou hudbou a já nevím, jo, a víc jakoby ještě s tím art popem, art popem, tak mm, mm, mm. tak ti mě to trochu připomíná. Jo, já jsem mě tam uh, naskakovala ta velikost těch emocí, kterou jsem cítila ne homogenic, jako strašně rozlehlou a to mi připadá hodně podobné mm. na ty Fosore mm, To fosore. taky vlastně islandský album, že jo, takže mm. asi to, i, to, i to místo je tam je no jasně, cvět, no, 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 kdy to ona se vlastně ono, taky vracela, no. že jo, ona, ona se vracela po těch no. taky po, po těch prožitých letech jako v Británii, že jo, kdy ona šla jako za, za úspěchem, vyzkoušela si Jaký to je chodit na VIP večírky, kam na najednou začali zvát. A vy, to vysvětluje v tom Sonic symbolism, že mm. jo? jako si to musela vyzkoušet, aby to pak mohla jako nenávidět a už nikdy, a už, a už nikdy do toho nejít, jo. To je to jako vel, velkého show business. Tak jak popisovala, ne, jaký to je, když se prostě introvert snaží nebo snaží chovat extrovertním způsobem příliš dlouho, tak se pak mm -hmm. stane tohle. Mm -hmm. Mm -hmm. poslední věc. Uh, to mi Miloš říkal slovo radikální, tak já řeknu znovu, mně přijde hrozně sympatický, jak Běrk jako vlastně, uh, mluví anglicky, no, zpívá anglicky, že on má takovou zvláštní mm -hmm. jako pichlovou angličtinu, že dřív mi přišlo, že vlastně uh, jako by hodně přizpůsobovala tu svoji jako vyslovnost, tak jak se jako správně má mluvit anglicky. A teď jsem to trošku vykašlela a jako na první poslech je to, je to trošku jako, mm -hmm. uh, až jako znepokojící možná, ty, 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 ty jako ostrý, ostrý hlásky ale jako zase je to něco, co člověk jako časem zvykne a jako zapadá to do toho konceptu té desky. To takový vlastně hodně svojský a neobvyklý a mi to nejdřív mě trošku vadilo, přiznám se, že jsem si říkal, jako to je taková jako divná angličtina, ale nevím, jako mi sympatický to, že, to, že ona vytáhne tenhle, svůj feature, který, má, který podle mě jako si zní, někteří lidí dělají srandu, že, má takovou divnou angličtinu. A tady to prostě vůbec jako nepřizpůsobí a napálí to tam. Já myslím, že si na to budeme muset asi pomalu zvykat na tu nekolonizovanou angličtinu. Jakože to budeme slychat víc a víc. To přiznání těch různých um, národních, ne nenárodních, ale uh, nežíš. Jasně je to. Ale ne, ten hlas je. No ale tohle mám nějak jako promyšlený ne, to, úplně, to, jo? To ale, to ale, ten, ale ten hlas ne, tak... je fakt jako zajímavý a myslím si, že tam je nějaký takový, eh, což je zase taková věc, která se tradičně cenila v popové hudbě, že jo, jako takový to věčný mládí a že ten hlas její je pořád zní, jako že se moc nemění mně přijde, jako protože Běrk je teďka 56 a že to mně hmm. to, to přijde na tom jako hrozně, hrozně zajímavý, silný. A já jsem teďka, jako doufám, že to nebude nefér to zmínit, jo, ale jako slyšel jsem rozhovor pro podcast New Statesman, kde se baví Běrk s Gretou Thunberg. A vlastně Greta Thunberg tam na mikrofonu zní o dost starší než Běrk, jako když bys nevěděl vůbec o koho jde, jo. tak to mě, to mě přišlo jako zajímavý. Hmm. No když jsme zmínili tu Gretu Thunberg, tak možná bychom se mohli ještě bavit. Bavili jsme se o tom, že ty témata jsou provázaný, ale jak se tady, jako, jak ona reflektuje tady jako ty environmentální, jako environmentální krizi a, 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 a tak dál. Jak, jako tradičně tam jsou vždycky provázaný prostě lidský, nelidský síly, technologie prostě s člověkem, s přírodou. E, jako myslím si, že ona ty, jako ty houby několikrát zmiňovaný jako bere jako nějaký model pro budoucnost, budoucnost země, že jo? jako i v organizaci společnosti, mm -hmm. ale zároveň i jakože prostě, já nevím, je, houby můžou být budoucnost logistiky nebo prostě já nevím, jídla a tak dále, jak spousta různých studií, protože ono to dává smysl, že tam ty houby jsou, protože v posledních letech se objevila řada prostě studií a velkých jako populárních knížek, které prostě rozebírali jako to heslo, jedný z nich je jako the future is fungal, jo, jako že prostě mm -hmm. budoucnost je v houbách a bavilo se o tom, že prostě houby vytváří jako jakýsi nervový systém prostě lesa, jako, kterýmu se říká uh, wood white web, nebo něco <těk> takového. <jo>. Myslím <těk> si, že tam je jako jasná inspirace, proč, proč ty desky nějak jako A proteklo. A super, že to dneska vyšlo zrovna do houbové sezóny, že jo? Jako. Hmm? <těk> to, si, to, je skvělé. Já jsem to rozmažení, když jsem poslouchal. <těk> A hlavně po třech letech žádných, žádných hub, že jo? Najednou hmm? prostě. Hmm? Skvělý časování. Výborný. Ano, to jsem zapomněl zmínit, jestli to dneska je dobře nebo špatně načasovaná. Jako, jako myslím si, že tohle je jako blind spot prostě v marketování desek. Jo? Jako houbařská sezóna. To... na to, že tě... houby sbíráme jenom v Česku. No, no také, to by. tak, možná, no. Já jsem ještě teda dneska udělal tu chybu, že jsem si rozklikl komentáře lidí pod, své pod svojí recenzí Běrk. Ne. Neměl jsem to dělat, ale byli tam jako některý vtipný. jeden, jeden týpek tam třeba psal, že tohle je hudba pro lidi, kteří jedí jako psychedelické houby. To je v pořádku. <laughs> to je <v> pořád, <laughs> Jako na to, co tady se o těch houbách. Ne? Myslím, že proč ne? Může být zajímavý zážitek. Tak máme ještě něco k Běrk? Nějaký jako re -re To si myslím, že bychom k tomu měli nějak dojít, ale ono to tak jako postupně jsme to drolili jako celou cestu asi. Hmm. Uh, uměl by to někdo jako uh, zhrnout? Tak já nevím, no. tak já třeba můžu říct, že po prvotním vyděšení z toho prvního treku, který jsme tady zmiňovali, já jsem byla jsem zaobávala, co teda bude dál a já jsem velmi spokojená. Mně mm -hmm. se to jako hodně líbí, přijde mi, že to je fakt jako třeba po no, těch šesti letech jako nejlepší, no prostě fakt za hodně dlouhou dobu jedna z jejich jako nejlepších desek, no. mm -hmm. No já se přiznám, že nemám moc rád, když se tady ty velké vězdy zjeví a vydají nějakou desku, kterou pak všichni opěvujou. Tak jsem trošku vlastně jako z toho jako nesvůj a mám, vidím tam zatím nějaký jako, že lidi jako chtějí nostalgii a chtějí jako se při, přimykat k těm velkým vězdám a chtějí v nich hledat nějaké zbytky svého mládí. Ale uběr k tohle vlastně, když se jako, když chválíme, tak to nemáme. Hmm. Mám pocit, že, že, to, že, to je tak úplně jiný, než to, co dělala dřív. V tom, že to jako otevírá nějaký nový úplně hmm. témata, to by vlastně mohla být deska úplně jako, jako jiný v podstatě, jo? že to tady hmm. být běrk, že to je tak jako tak jako by, ne, možná to by se to byl jako ta odlišnost je a ne v tom, že tam není nějaká navaznost z té předchozí desky, ale že to je jakoby zvukově, jako zvukově jako, radikálně jiný, jo? že vlastně jako zkusil nějaký úkrok někomu úplně jinam a, a vyšlo to. Takže tady tady jako vlastně nemám, nemám s čím nemám s tím problém, že všichni chválí, chválí desku Bjerg a věřím tomu. Mm -hmm. Mám pocit, že vlastně to, že udělala úkrok někam úplně jinam, že to můžeme říct skoro jako u libovolný, pravda, libovolný no. desky Bjerg. A že to je vlastně ta největší kvalita, kterou kterou jako, o které můžeme ve spojitosti s Běrk mluvit že jako má potřebu uh, neustále sebe vynalézat prostě pře, přeskládávat prostě to to, jak jako přemýšlí o hudbě, zároveň zůstává jako svá, umí vychytat prostě zajímavý, zajímavý, trend a jako zapojit to do té svojí hudby, aniž by to znělo nějak jako na sílu, nebo aniž by to znělo tak jakože, jako, populisticky v nějakém v nějakým ohledu a zároveň, že dokáže že její jako emotional landscape jsou pořád prostě jako dobrodružný a Vlastně pro mě to je jako jedna z jejich nejsilnějších desek hmm. asi. Jako vůbec. Okay. No. Jo, já jako hodně cením to, že ona se jako nebojí dělat chyby prostě. A přesně udělat ten krok stranou i s tím, že to lidi nebudou mít rádi. A i když jsou tam prostě v její diskografii spousta desek, který mě osobně přijdou nějakým způsobem třeba ne tak záživný, nebo se mnou tolik nerezonují, tak mě přijde hodně příjemný vědět, že to byl prostě nějaký mezistupeň krok k těm dalším, že to hmm. byl prostě nějaký něco, co si potřeba odžít, zpracovat, aby mohla otevřít jiný pokojíček, který mě se bude třeba líbit pak zase hmm. jako víc, když mi ho ukáže. A nám se v tom pokojíčku teda líbilo. Jo. Uh, takže uzavíráme Fosoru, Běrk, samozřejmě doporučujeme, abyste si to poslechli sami, případně nám mohli třeba taky napsat, dát vědět, jako co si o tom myslíte. Třeba přes kanál našeho Discordu, nebo nás najdete všechny třeba na Twitteru. Jako. A nebo na SoundCloudu, kde to možná posloucháte. Jo. Nebo kde se to taky dá poslouchat. Pokud bychom si chtěli odpovědět na otázku, jaký je rozdíl mezi rakouskou a českou vesnicí, jedna z možných a výstižných odpovědí by mohla znít Pervitin. Totéž platí i pro česká a moravská maloměsta. Ale nejen ta. Například Ostrava se v užívání pervitinu dlouhodobě drží na špici i v širším středoevropském kontextu a v Česku najdeme nejvíce varen v Evropě. PIKO je série reportážních textů Pavla Šplíchala a Apoleny Rychlíkové, kteří prostřednictvím příběhů uživatelů pervitinu popisují jeden ze zásadních fenoménů české periferie – pervitin. Jak pervitin souvisí s chudobou? Proč se z něj stal motor levné práce v Česku? Jak rozšířený je mezi mladými lidmi z učňovských oborů? Proč dnes většina uživatelů drog začíná právě na pervitinu? Jak to, že celých 60% lidí ve věznicích sedí za problémy související s drogami? Přečtěte si všechny texty série PIKO na webu Alarmu. No a měli bychom skočit teda k tomu druhému tématu, to je uh, jako provoz, jako ve skutečnosti fakt, jako teda provoz na hudební scéně, uh, jako globální provoz turnéček a průmysl tady jako s koncertováním a v jakém stavu se teda nachází a kdo to komentoval? No nás vlastně k tomuto tématu inspirovali uh, několik jako zpráv, které se objevily za poslední měsíc, mám pocit, relativně velký kapely, jako Animal Collective, nebo zpěvačka Santy Gold, kdo tam ještě byl. Lil Sims teďka dostala Mercury Prize v souvislosti s tím ohlásila, že na plánovaný US tour, kam chtěla jet, takže nepojede, protože se jí to finančně nevyplatí. Což je ta pointa, že ty tři změně změní interpreti jako měli vyjet na turné a nevědou. A teď teda vlastně zjišťujeme, že i takhle velkých hvězdy relativně vlastně jako si nemůžou dovolit uh, jako cestovat, uh, je turné a v jakým stavu to bude to hmm. průmysl momentálně, když jako ten segment uh, touring nebo koncertování byl pro ty muzikanty zdrojem financí a najednou se jim to vlastně jako nevyplatí. Hmm. Jako dost jako vlastně temná vize světa, ve kterým už vlastně ti muzikanti nemůžou si ani dovolit vyjet na turné, protože se jim to nezaplatí. Samozřejmě těch důvodů je víc. Je, to, je tam v tom samozřejmě ta, momentální inflace, ceny energií, to, že po covidu se spousta koncertů, během covidu se spousta koncertů zrušila a přesunula na tu aktuální dobu, takže vlastně ta saturace je obrovská, ale vlastně v něčem hmm. je jako jasný, že to nebude stejně, jako to bylo v roce 2019. No, je to fakt vlastně přemýšlím, z čeho budou žít, protože mám pocit, že právě pro spoustu těch jako Ačkových men na tour byl způsob obživy. Jakože rozhodně to nemáš ze streamu ani prostě z prodeje jako CD, že, hmm. který si můžou no, prostě může. každý koupit ani z merče, že jo? To je jako nesmysl. Hmm. Tak jako přemýšlím, jestli se prostě ty streamovací platformy nějak jako by musí nutně zdražit, aby pro ně vůbec bylo jakoby, nějakým způsobem smyslu si vydělávat hudbou, jako co, co, se s tím jako reálně může stát. Prostě ta, pravděpodobně ta inflace jakoby neklesne, nebo možná klesne její vývoj, ale asi se nevrátí někam, kde byla. Já fakt jako vůbec netuším, jaký dopad to může mít, jako by hlavně na ně, protože prostě třeba regionální malý ty pořád asi jako můžou prostě jezdit hmm. tak jako vokolo, ale jestli, No třeba, nebo na kole. Hmm. Hmm. Ale jako co to může mít za dopady na úplně tu globální úroveň, to ty vado, ne, ne, nevím, no. Jo, jako vlastně o nějaký jako náročnosti a udržitelnosti tady toho tourování se na DIY scéně jako mluví třeba dlouhou dobu, na té taneční scéně se, se, to jako rozebírá delší dobu, třeba Resident Advisor měl takovou sérii v roce 2020 nebo 2019, kde řešil jako ten, jako z environmentálního hlediska spíš, jo, jako jak, jak, moc náročné je provoz třeba DJů, který jako zvládnou za jednu noc odehrát dva gigy prostě, já nevím, na opačných koncích Evropy, jo. Jako, a a, a přelítávají samozřejmě letadlem, jo. Ale vlastně se nestalo, že by to, že by cancel, cancelnula turné nějaká tak velká kapela, jako je hmm. jsou Animal Collective a plus teda Little Sims, jako čer, jak jako šimě. raperka, která vyhraje Mercury Prize. Hmm, hmm, hmm. A a zároveň jako pro mě, mě fakt zůstává na tím rozum stát i v tom ohledu, že jako, jako živý koncerty v Americe, to je prostě jako obří multimilionový prostě jako průmysl s živou hudbou, jo, jakože to živí spoustu lidí a vlastně nevím, jako kam to, jakože to nejsou jenom ty hudebníci, ale na to, na to je navázaný, mm. na, navázaná celá infrastruktura a když tady tohle jako odpadne, nebo budou možná jenom ty jako pro mě je cesta to, že to bude prostě více regionální a lokální, což, což vyřeší ekonomické problémy a zároveň to vyřeší i ty jako environmentální problémy. Mm. Jo. Jako, že, že bychom si na tohle možná měli víc a víc zvykat. No, možná mi teďka jenom, když o tom tak jako mluvíš o tom turování, promiň Karol, jsem mi skočá do řeči. Uh, ono je možná taky dobrý si říct, že vlastně celý ten koncept toho, jet na tour je vlastně jako lidsky hrozně jako blbej. Mm. Že seš na měsíc až dva nebo možná díl vytržený ze svého jako normálního provozu, což prostě má určitě hmm. dopad na nějaký tvé sociální vazby. Prostě, když seš rodič, tak musíš řešit, jakým způsobem hmm. kdo, uh, se bude postaráno o tvé dítě, kdo se o něj postará. Jako mně to vlastně přijde, že pro nějaký pečující osoby a vůbec lidi, kteří chtějí mít nějaký normální běžný jako sociální vztahy a vztahy obecně, je to vlastně hrozně nepřátelská věc. Já vlastně nevím, možná, jestli máme je tak jako litovat toho, že to možná jakoby spěje ke konci, ale ta, ta ekonomická stránka, kterou si teďka zmiňoval, kolik lidí je na to navázaných, to je samozřejmě jako obrovský problém který já, bude muset se nějak řešit. Ale já toho vlastně jako, jako by nelituju v tom ohledu, že jako mně přijde, že prostě jako budoucnost i jako lokálních třeba festivalů, který mají nějaký mezinárodní přesahy, prostě jako ta budoucnost není v tom, jako že ty budeš vozit prostě, platit letenky lidem prostě ze států, ale že za tu letenku zabukuješ prostě jako já nevím, za letenku ze států zabukuješ určitě minimálně čtyři až pět nebo čtyři dobře zaplacený lidi tady z, jako, z nějakých sousedních zemí a, a vlastně ten line-up nebude uh, jako ochuzený a tak dále. Jo. To, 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 je, to, je, podle mě nějaká zase otázka jako angloamerický hegemonie v popu nebo na celý hudební scéně a ten jako, jako, neustálej western gaze, že všichni se koukáme pořád, co se děje na západě a zapomínáme na to, co se děje jako v nějaký, nějakým jako regionálním kontextu a v dojezdu 500, kilo, hmm. jako 500 kilometrů, jo, což se dá zvládnout podle mě je, což je taková ta vzdálenost, která se dá zvládnout normálně vlakem. No do určitý míry je to vlastně tady ten ekosystém, jako systém, ten, ten star systém, jo? ten systém těch hvězd, že jako no, jasně, lidi no. jako nutně potřebují na festivalu no. ty hvězdy, aby na ně jako přišli, už jako by jako vlastně relikt minulosti, jo? Že, no. že vlastně je ten, ten, ten celos, jako celkový stav toho... Uh, jakoby, uh, hudebního průmyslu v vozovkách je uh, už jakoby, uh, není postavený na, na těch, nebo on pořád jako v něčem je, že jakoby, mm -hmm. pořád ty velké hvězdy jakoby, vydělávají nejvíc a je, je tam ta, ta, velká mezera mezi těma hvězdama a těma, tím, tím jakoby, tou střední třídou těch muzikantů, ale přijde mi, že to jakoby, ke konci, že vlastně už jako uh, už jakoby přestávají existovat ty, ty obrovské vězdy, které jako, uh, jsou schopný pobrat všechno to publikum a v něčem je to vlastně jako zrůdný, Že, že by se mělo, nebo ten, ten, pay gap je obrovský, jo? že by prostě no ta obrovská vězda měla dostat jako mnohem víc peněz než ty menší, jako vlastně, uh, že by se měli jako fanoušci zvyknout prostě, že ty festivaly se skládají trošku jinak už dneska. No? No. Doufám, ale, že to je budoucnost. ale tom, když nad tím tak přemýšlím, teď jak jsi to zmínil, tak možná jako dojde k tomu, co se nám děje všude je možně, že jako ty bohatý bohatnou, pořád jsou jako hmm. větší a mizí střední třída a jenom se jako rozrůstá prostě. No, to se ta... děje, no. Takže si myslím, že to se vlastně může klidně stát hmm. i těm umělcům, že taková ta střední třída, která si mohla dovolit jezdit na tur a být nějak jako větší, už vlastně tohle na tohle jo, mít jo, nebude jo, jo. a ty úplně Ačkový superstar zůstanou jako furt tam a ty budou pořád lítat letadlem všude jako možně. No, Ale není a... proč to mě podporovat, že? Ne, to já jako ne ne neříkám, jenom jakoby, jo, jo, je to že, tak, že, no. jako hypotézu o tom, co se může jako stát s tím. Hmm. Souhlasím vlastně s obojím. Souhlasím s Karlem, že jako, a na tom se asi zhodneme všichni, že konce prostě headline hraje jako úplně jako zrůdnej a, a zároveň, zároveň jako hodně zastaralej. Teda, jo? Jako taky, no. A tady s tímhle, co říkala Míša vlastně o tom, že se bude, že bude mizet ta střední třída, ono se to ukázalo třeba po Brexitu, hmm. jakože jak se najednou mluvilo o tom, že že tam, že buď to to moc jako byrokratická zátěž vyjet vůbec a vyřídit si všechny jako atakarnety a já nevím, jako na, na, na aparaturu hmm. a, a tak dál a že to prostě musí dělat ty umělci sami, umělkyně i u velkých labelů poměrně, jako je třeba 4AD jo? A, a musí to dělat sami a nemají na to prostě, jo? Ale ty velké hvězdy normálně jezdily a vlastně je to vůbec neovlivnilo. Hmm. Akorát prostě vymizela tady nějaká, tady hmm. přesně ta střední třída. No. Takže, a to se asi bude dít pravděpodobně teďka mnohem častěji i bez Brexitu. Hmm, ale zase jako fajn, že to dává prostě nějaký prostor té dekolonizaci, už zase o tom mluvím, ale že pokud teda jakoby přestanou k nám jenom proudit prostě umělci ze západní Evropy a, a Severní Ameriky, tak to dává určitě nějaký prostor, jako víc poznat ten region okolo nás. Taky s, tím, s tímhle taky souhlasím, no. Jakože podle mě to je teďka o tom jako zkusit proměnit ten mindset, zkusit vybudovat nějaký lokální sebevědomí, hmm. aby prostě se jako regionální acts nebo kapely a umělci, umělkyně prostě nedávali jenom vždycky ve čtyři odpoledne. Uh, tohle už musíme jako odkrýt, protože tady nejsme jenom ve třech, je tady s náma taky pes Matilda. Tímhle vás zdraví všechny. Uh, dává ne, uh, dává props. Líbí, asi už tému, máme asi skončit. Domů, nebo... Já bych možná ještě dodal, že vlastně určitým určitým řešením jsou nějaký jakoby rezidence muzikantů, že prostě někdo zahraje 15 koncertů v jednom místě, což ale vlastně není řešení z hlediska jako ekologický, protože tam je ještě větší zátěž, že za ním budou cestovat ti fanoušci a to je ještě samozřejmě mnohem, šílenější. No a pak to potom nějaký jako hologra holografický koncert a tak podobně, ale tak to je spíš jako věc trošku ze sci-fi. Hmm. A my, ne, nejsem si úplně jistý, jestli to může přežít, jestli to, jestli to bude jako reálně existovat. Hmm. Hmm. Takže jaké jsou naše řešení teda? Tak Karel říká hologramy. <laughs> já se těším klidně na maďarskou Angel Olsen. nepotřebuji jezdit za američankou do Berlína, klidně půjdu, půjdu prostě do Budapešti vlakem na místní. Já si myslím, že právě tam je jako hodně jako co vybírat. Jo? A já právě sama lokálních. přiznávám, že tím, jak jsem jakoby zahlcená těma umělcema tady z toho jako tradičního směru, odkaď k nám ty, ty, ty hudební vlivy přicházejí, tak jako nemám pak vlastně prostor a musím to fakt vědomně dělat, když chci jako no. hledat v jiných regionech, se na to jako vyložení soustředit, než abych to jenom tak jako nechala, prostě nějaké algoritmy ke mně posílat mm. věci. Mm. No, no. Jako, a jako, myslím jako, si, jako... že vědomí prostě vybírání hudby je možná nějaký mm. jako způsob, jak se s to tou změnou pomalu začít vyrovnávat, jako by koukat se okolo a nejenom přes oceán furt. Což je součást prostě toho budování lokálního sebevědomí jo, jo, jo. a prostě podle mě to vyžaduje nějakou aktivitu od těch e, posluchačů, že jo? Hmm. Jako, hmm. jako, že prostě musí takový ten, jak se tomu říká, jako crate digging style, prostě poslouchání hudby, že, že jdeš zatím, projíždíš bandcampy, jako hledačský způsob poslechu. Což mně přijde vlastně, že je úplně ta nej, jedna z nejzábavnějších jakoby, složek poslouchání hudby, hmm. tady ta, tady ta jako dobrodružná výprava no. za tím, co kde jako najdeš. Jak, takže to vlastně je win-win a znamená to jako můžeme zakončit trošku optimisticky prostě znamená to přísly prostě větší zábavy, větší jako diverzity a můžeme z toho v nějakým jako neekonomickým smyslu jenom profitovat. Jo a možná prostě už třeba jakoby moldavský ženy nebudou muset jako jenom snít o tom, že by byly jako rokovou hvězdou, ale třeba se jí jako reálně nějak stanou, že jo? by v těch svých daných regionech. Že to nebude pořád jenom místo prostě pro, nevím, američanky. Mm -hmm. No, já jsem mě vlastně chtěl vlastně ještě dodat, že vlastně pořád ještě žijeme ve světě, kde se každý den koná v Praze jeden zajímavý koncert, někdy dva. Mm -hmm. A takže si užívejme ještě tady ty tady tady situace, která mám pocit, že vlastně jako velmi brzy, že že to bude asi tenhle, tenhle celý průmysl trošku jako dokytek. No, já se bojím, co bude s klubama přes zimu, co bude mm -hmm. s promoterskýma skupinama, co bude jakoby s i dejme tomu třeba jako s českými kapelama, který jako nejsou v Praze úplně, že to asi půjde jako hodně, hodně dolů, no, že se to hodně jako, se, se sune. Ale jako myslím... Provoz klubu je dost, když, když se bavíme o té energetické krizi, tak samozřejmě hmm. to je dost náročná věc, jo, takže pokud můžete, jako snažte se podporovat kluby okolo vás, ať se to teda nějak udrží, no. Ale vlastně si myslím, že jakoby jak jsme se bavili o tom, že ten koncept těch headlinerů a jakoby tahání lidí na, na festivaly za jménama je jako přežitej, tak myslím si, že to se vlastně jakoby ukázalo dost v, letoš, hmm. uh, v letošním roce, hmm. že lidi jezdili na festi, jak chodili do klubů, který mají rádi, protože hmm. ten klub a ne protože ty kapely. Hmm. Takže prostě jestli je nějaká cesta, tak furt jako budovat nějakou komunitu okolo těch míst prostě a navazovat to na, nic, na něco jiného než na konkrétní prostě vyprázdněnou hudbu, jako že uděláš klub, kam můžeš narvat cokoliv od úplně komerční diskotéky devadesátkový, osmdesátkový věci po něco, ale fakt něco, kam lidi jdou za tou atmosférou a tou ideologií, dejme tomu, kterou tam jako najdou. Hmm. Si myslím, že může být nějaká cesta, jak jako udržet ty, ty, ty diváky. Prostě. to je jako nekončili třeba úplně tak jako pesimisticky. Jsem se bavila prostě s nějakým má pořadatelem hudebních festivalů a myslím si, že to oni právě zmiňovali sami ze svých zkušeností, že tohle bylo to, co maj, měli pocit, že v letošním roce, který byl, eh, co se týče lidí a návštěvníků, takový jako chudší obecně, takže v tom viděli to, proč oni třeba tak nepřišli zkrátka, jak by mohli. Hmm. Takže komunita, prostě. A e, to je krásná tečka udržitelnost. podle mě. U, udržitelnost a komunita. To s tím by souhlasila jistě i Běrk. E, tak e, to můžeme takzvaně zabalit. E, záludná otázka, ještě na co se těšíte? To bychom neměli jako přeskočit. No, já se těším, že Lunchfit otevírá Neonepop up který bude skoro celý měsíc e, v Lašovicí na Tržnici. A bude tam strašně moc super zajímavých jmén. A já teďka si vzpomenu jenom na Kamik na Slo nebo Aisha Devi a tak dále, a tak dále. Jo, a já se moc těším, až si pořádně proposlouchám disku, která teda už vyšla od Niny Pixel, která vydala skvělou disku Ancestral uh, Archeology. A já si mi teda ještě jakoby neměla možnost hmm. se naposlouchat dostatečně, tak se moc těším, až si ji celou poru poslouchám a objevím všechny ty vrstvy, které tam jsou. Je to super to je výborná věc, to taky moc doporučuji a já se těším začátkem listopadu na koncert Stereolab v Lipsku, kam pojedeme s Jirkou Špičákem, aby aspoň teda jednou zaznělo jméno kapely Stereolab, tak to tady musím <laughs> suplovat. <laughs> a burně, jinak, jinak, miloštěj, jinak těch, těch desek je samozřejmě zase strašně moc. Těším se na, na takovou jako vyloženě podzimní desku Carly Dalforno, která má vít v listopadu tuším a tak dál. Písničkářka. <laughs> Takže tohle je za nás dneska všecko. My vám moc děkujeme za pozornost. Podporujte sound systém Krs Alarm. Můžete nám přispět na Darujme. Tím podpoříte provoz jak náš, tak i celého tady skvělého mediálního domu teď už. A těšíme se na vás na příště. Tak naslyšenou. Ciao. Ciao.